Je na čase být šťastný. Naší první povinností je mít rád sám sebe, udělat se šťastným. A teprve, až se nám to podaří, budeme mít rádi lidi okolo sebe a uděláme šťastnými také ostatní. V této uspěchané době máme tendenci sami na sebe zapomínat a může to pro nás mít velmi nepříjemné následky. Ať už je to stres, pocit vyhoření, vyčerpání, deprese a podobně. Děláme mnoho věcí najednou a ani jednu si pořádně neužíváme. Zabýváme se věcmi, které nejsou ovlivnitelné, místo toho, abychom svou pozornost a mysl zaměřili na to, co ovlivnit jde. Nemáme čas na sebe, ale ani na naše blízké. V době technologických vychytávek už spolu ani netrávíme kvalitní čas. A proto byla napsána tato kniha. Titul, který vás nasměruje na cestu ke štěstí, pro vás připravil nakladatelství Grada.